Fascinující životní příběh významného státníka. Být velvyslanec u Svaté stolice, to v té době byl nejdůležitější post ve francouzské diplomacii. Staršího bratra slavného císaře Napoleona. Josef si žil klidný život amerického velkostatkáře gentlemana. Napoleon ho korunoval na neapolského krále. Byl to starostlivý vladař a dobrý člověk. Josef Bonaparte. V sobotu ve 20 hodin na CS History.